Ahoj lidi, vítám vás u mého dalšího videa. Konečně si zase můžeme znovu zahrát Minecraft, aby jsme mohli vydat další video o Minecraftu. Já dneska vydám video o Minecraftu. Tak si pustíme takhle hru. Tak. Robený svět. Ježiši, on zase prší ten hrozný. Hrozně prší, hrozný. Takže tady neexistují předpovědě. Počkej, že existují předpovědě. Nechci, aby tady pršelo. Chci projet v Drezině a nebýt doma zase. Ježiši. A jedem! Můžeme zabrzdit. Jedem. To jsou brzdící koleje. Jo je? Co? Jo. Konečně. Tak jo. Jsem to chtěl, jo. Ukázat vám ještě moje sklady. Když jsem vám, myslím, žádný video ještě neukázal. Tohle můj sklad, v kterém mám tady věci. Takhle. No třeba. No tak. Otevřem si ty dveře. Zase zavřu. Jdeme ještě do skladu 2. To je sklad 2 a sklad 1. Skladu 1 jsem měl bývala i postavit tady takhle. A už tady mám, takže asi tam dám novou půdu. Tohle tam už nebude a dáme tam tohle. Takže sem si vyrábíme, sem.
nemusím dávat nápis. Se půjdeme podívat tam na tu horu. Tohle rozhodně vytěžím, to vůbec nedává logiku. Počkat. Šel takhle pod. Takhle. No a že se stalo podláda, ty vole. Dobrý. Tak jo. Když já udělám tohle. Ne, to není štěrka, něco takového. A tady je tráva. Travička. Travičky v Minecraftu je nejvíc. Písku je tady hrozně málo, tady je písek, tamhle na svým mám písek. Víc je kolem Minecraftu hrozná voda. Hrozně vody je kolem Minecraftu. Ale takhle přece nebudu mít takovýhle hrboly. A furt jsem tady nudím. Tak ještě jsem nebyl, jak jsem si to psala. Jakube Agente. Jakube Agente, proč tady furt jste? Jakube Agente. Počkej. On má takhle hrozně málo věcí. Aha, ano, Segro. Ty tady natáčíš? Co? No, proč se mě zapytáš, proč mi sem chodíš, když jsem ti říkala, ať mi sem nechodíš, když Ty natáčíš? Jo. Lidi, pardon, tady je moje segra, ale to je jedno. Tak jo. Tak už to máš tak. To je vlk. No to není vlk. Pojď. Teď už začnu ovládat, vydrž. No to je teda. Pojď ticho a odejdi. Tak jo. Tenhle mě vůbec neposlouchá, navíc lidi. A já už asi vám budu muset říct. No, něco. Já vám budu muset říct pápa a čau. Na příští video, jo? Tak čau.